Pojem horenské právo se v českých zemích poprvé objevil už v roce 1281, kdy olomoucký biskup Dětřich vydal horenské právo pro vinice v okolí Kroměříže. Velmi rychle se horenský řád, soud i právo rozšířili do všech oblastí země a upravovali vztahy majitelů vinic, tedy viničních hor, mezi sebou i vůči panovníkovi. I dnešní vinaři zarážejí horu a v mnoha obcích založili oblíbenou tradici, která už nepatří pouze vinařům a vinohradníkům, ale láká také širokou veřejnost. Máme tady zarážání hory, což je tradiční vinařská slavnost, je to největší vinařská slavnost prakticky v roce, nejenom tady, ale i v okolních obcích, tady na jižní Moravě samozřejmě. Je to prakticky starý zvyk, vychází ze starého horenského práva, teď nevím, který z císařů to zavedl. Takže zarazí se dole vlastně pod viničními tratěmi, nebo tam v tom místě Úrb, tam začínají viniční tratě v Josefově, takže tam se zarazí hora a poté se včlení toho horenského práva a poté se sejdeme tady nahoře, kde už probíhá prakticky ta samotná oslava. Nicméně ta hora se tady zaráží od nepaměti, od dobu vzniku Josefova, i v té původní obci, tady, která byla Kukvice a tady v okolí prakticky několik set let určitě. Minimálně od dob císaře Karla IV., který sem přinesl révu vinou do vůbec na území Čech. Na co se mohou těšit? Cimbálová muzika, zádruha, zabíjačkové speciality, guláše, zvěřinový, srnčí a vepřový. A poté samozřejmě naše děvčata napekly spoustu speciálit domácích, různé buchty, přesňáky, guliváry a tak dále a tak dále. Takže jídla je spousty. Máme tady ochutnávku vín z našeho katastru, spoustu vína, takže tady vydržíme pravděpodobně do rána. Co nás potkalo, tak samozřejmě drobná přeháňka. Věříme, že už pršet nebude, aby jsme mohli sedět tady v tomto krásném areálu pod zeleným, protože na sále bychom se asi už šlapali. Ani špatné počasí, které letošní zarážení hory mírně znepříjemňovalo, neodradilo desítky josefovských i lidí z okolí, aby si vinařskou slavnost, jak se patří, vychutnali. Jakmile za výstřelu myslivců vinaři horu v areálu u Vrb zarazili, aby tím ochránili letošní úrodu hroznů až do samotného vinobraní, přesunuli se návštěvníci na plac pod Zelené. Tam už na ně čekalo bohaté občerstvení v podobě zabíjačkových specialit, vepřového i srnčího guláše, výborných koláčků, domácích buchet a vína od místních vinařů. Jaká vína tady můžeme dnes ochutnat? No tak tady můžete ochutnat prakticky výrobky, výplody naši vinohradů, no Veltinu, Sauvignon, všecky, prakticky všechny druhy, bílej, červené, co se tady nachází, ano. A skládají se všichni vinaři z Josefova? No tak ty vzorky tady dodávají, kdo může a kdo chce, jako ano, dodá a je to na ochutnání pro všechny. Zatímco na lahodné občerstvení stála dlouhá řada, někteří příchozí raději ochutnávali vína, která pro ně vinaři připravili. Se sklenkou v ruce se pak zaposlouchali do písní v podání cimbálové muziky zádruha. My jsme využili poprvé před 2 lety pozvání mého kamaráda Emila Štohandla. Hnedka první akce se vydařila, bylo krásné počasí, výborná vína. Přijeli jsme loni po druhé a dnes po třetí. Počasí snad se zlepší a všechno bude dobře. A co už jste ochutnali a co ještě ochutnáte? No tak začali jsme Rieslingy vlašskými, mám asi třetí nebo čtvrtý vzorek.